Ahoj, já tě vítám u dalšího dílu podcastu Naslouchej si s Terezou Bohem. Dneska tu mám trochu jiný setup než normálně, natáčím podcast vedle spícího dítěte, tak doufám, že to bude všechno v pohodě, nikdo se neproputí a nebudu to muset přetáčet několikrát. Takže půjdu rovnou k věci. Tohle téma se teď trošku vymyká té sérii o hodný holce, ale přijde mi to dost důležitý si to připomenout zas a znovu, protože opakování matka moudrosti. Když tak to odechování, kdybyste slyšeli, tak to je Zoe. A dneska tu budeme řešit vděčnost. Tohle téma teď tak jako okolo mě prostě rotuje, protože jsem teď procházela trošku náročnějším obdobím a jsem se rozhodla, že to prostě budu brát trošku pozitivněji. Opravdu si hledat v tom to dobrý. Protože mě nebavilo se utápět v nějakých jako nepříjemných náladách nebo tragických scénářích a podobně. A vlastně teď na sociálních sítích na mě vyskočilo od několika lidí, co sleduju a žijou v zahraničí, respektive v zemích třetího světa, v tropických oblastech. A my jakoby řešili vlastně částečný návrat zpátky do Čech. A vlastně všechny ty posty měly společný téma a to, že vlastně opravdu každá ta země, každý to podnebí má svoje. A pro ty z vás, kdo to neví, tak my jsme se před rokem vrátili z Dominikánské republiky, pak jsme ještě na 2 měsíce odletěli na Bali a ještě i do Malajzie na chvilku. Takže já mám určitý jako srovnání a vlastní pohled na tu věc. A jenom když to tak jako shrnu, tak opravdu si tady žijeme v ohromném luxusu a mnoho z nás si to neuvědomuje. A samozřejmě všechno má svý pro a proti. A já bych tady chtěla jenom promluvit o nějakých příkladech a abychom se zamysleli nad tím, jak vlastně spoustu věcí bereme jako samozřejmost a nevážíme si třeba toho a pak toho litujeme zpětně, když nám je to odebráno. Takže já když se podívám na tu Dominikánu, ta Dominikána byla skvělá, fakt jako to byl úžasný zážitek a nutno říct, že prostě my jsme nežili jako místní, ale nežili jsme ani jako super bohatý expati. My jsme žili taky nějak jako v tom zlatém středu, ale pořád si myslím, že jsme byli hodně privilegovaní oproti místním obyvatelům. Každopádně my jsme většinu asi těch 5-6 měsíců žili v takovém jakoby klasičtějším nebo více lokálnějším ubytování, který byl to takový byt, a ve kterém, když se otevřeli, byly tam takový okna, ne úplně francouzský, by se tomu nedalo říkat, ale když se vlastně rozevřeli, tak se to jako otevřelo celý ten byt prakticky a člověk mohl vejít do zahrady, do krásné zahrady s bazénem. A to bylo úžasné, jako každý ráno jako se probudit s tímhletím a teď se nadechnout toho čerstvého vzduchu, opravdu jako čerstvý vzduch jsme vůbec nemuseli řešit větrání, protože vlastně jsme v těch oknech neměli skla. Takže tam to prostě proudilo pořád, což samozřejmě jako to krásné napojení na přírodu, který jsem tam fakt jako si užívala a taky jsem ho pak po čase brala jako samozřejmost a asi jsem si toho nevážila tolik, jako jsem mohla, tak samozřejmě ale znamenalo to, že ta příroda nám tak trochu lezla dovnitř, jo, a šváby a prostě komáři a občas i hodně velcí pavouci jsme tam měli docela jako na denním pořádku. A to prostě i přesto, že člověk uklízel a prostě snažil se tu hygienu držet fakt na maximum, tak zkrátka prostě, když tam nejsou ta skla, tak tu přírodu prostě to nezastaví, že jo. A oni jdou za tím jídlem, i když ho máte schovaný. Takže byla docela výzva v tomhle směru. Pak další věc, která byla zajímavá pro mě a vlastně jsem si do té doby vůbec neuvědomovala, jak jako velká věc to je pitná voda z kohoutku. Jo, tam opravdu něco takového není. Člověk si tam musel kupovat velký barely vody a on si člověk řekne, to nic není, tak prostě tu pitnou vodu jako tady na pití, na kafe si tady jako koupím. Jenomže vlastně vy tu pitnou vodu používáte i na vaření, na omývání potravin a nejenom člověk zjistí, kolik vody jako spotřebovává, což je jako další věc, že tam se mi zhmotnilo úplně takový to wow, to plýtvání vodou. Jo, že najednou člověk si říká, tyjo, my tu vodu fakt bereme hodně jako samozřejmost tady v tom západním světě a v té Evropě. A tam to tak není. Jo, tam opravdu je to
ne nedostatkový zboží, ono naštěstí jako je dostatkový, ale je to něco, na co se musí hodně myslet a vědomě s tím pracovat. To samé bylo s plynem, protože tam jsme měli plynové bomby. A to samé třeba s internetem nebo elektřinou, protože tím, že tam byly vedený ty kabely prostě vrchem, tak když se zafoukal vítr a schodil nějakou palmu, tak prostě zkrátka internet nebo elektřina nebo oboje nefungovalo. Jo? A nebo prostě, že zafoukal vítr, otočil prostě anténu na druhou stranu a internet se nám zpomalil a museli jsme to řešit. A tam se jako ty věci řeší trošku jako jiným tempu než tady, jo. Tam to trošku trvá ty věci, ale zase tam člověk jako to tak nějak bral jako s větší lehkostí a ne tak vážně, protože prostě OK, tak nejde internet, tak se jde na pláž, OK, tak ne. Protože tam totiž jsou všichni v takovém jako chillu. Tam prostě jsou všichni zpomalenější, protože to počasí a to klima vás donutí doslova, protože tam byste fakt vyšší tempo jako nezvládli fyzicky. A tak je to takový jako příjemný. Ale samozřejmě, když jsem se vrátila sem, tak jsem si uvědomila, jako kolik tady máme jako možností a příležitostí v různých oborech, jo, a se prostě vzdělávat a profilovat a pracovat a zakládat biznesy, je to jako neuvěřitelný. A taky jsem si toho předtím jako nevážila. Zrovna tak, jako teď třeba zjišťuju, že jsem si dostatečně nevážila právě té přírody a toho napojení na přírodu a to, že když jsem se ráno probudila a vstala jsem a šla jsem do zahrady, tak jsem mohla se jít prostě hned zaplavat, jo. Teď musím prostě sednout na autobus a dojet si do Podolí, jo. A to jsou prostě takový věci, které člověku jako docházejí, třeba když tam přijede na začátku, tak si říká wow, a pak se to stane takovou tou normou a přestane si to zvědomovat. A to samé si myslím, že se nám děje ale i tady, že nám tady nedochází, co všechno máme. Jakože třeba tady nemusíme spát pod moskytiérou, že nemusíme řešit, že nám moskytiéra spadne na hlavu, to se nám tam stalo několikrát, nebo že má díry, nebo jí zastrkovat, nebo když jde člověk na záchod v noci, tak jí musí rychle vylíst, aby tam ty komáře nenalítaly, musí si sebou vzít plácačku, aby prostě pozabíjel, aby ho nepuštípali cestou prostě a furt takovýhle jako věci. A nebo přesně s tou pitnou vodou, nebo s tou čistotou, protože tam prostě, když člověk si chtěl, tam, jako tam prostě ty zásoby, jak jídla, tak prostě drogérie i oblečení prostě byly omezený, protože je to prostě ostrov. A ještě to není ostrov jako Bali, na Bali už je to trošku jinde, ale ta Dominikána prostě je v tomhle trošku limitovaná ještě pořád. A jako tam prostě sehnat jako bavlněný prostě věci, aby nestály fakt raketu, jako bylo opravdu náročné, to bylo skoro nemožné. Nám kamarádi potom přiváželi nějaký věci z Čech, protože se nám to vyplatilo víc, než jako to někoho schánět tam. Takže ono potom člověk vlastně zjistí, že jako, jak je to super, že když vám dojdou ponožky nebo spodní prádlo, takže tady prostě jdete jako do krámu a koupíte si to úplně bez problému a nestojí vás to vůbec jako nějak extra moc peněz, času a námahy. Ale tam jo, pokud jste nechtěli teda něco šíleně napuštěný chemií, ani o tom radši nechci moc přemýšlet dál. Jo, takže jak jsem řekla, všechno má svý pro a proti. A já jsem si uvědomila, jak opravdu nedávno jsem si vyslechla od několika lidí, jak jako stěžujou na to počasí tady. Že jako přišla zima strašně brzo a že prostě byla strašně dlouho a že teď to zase rovnou skočilo do léta. A já jsem se taky pak nachytala, že jako taky na to jako nadávám. A zastavila jsem se právě. Říkám si, OK, to ne. Protože já jsem během té zimy několikrát pocítila jako neuvěřitelnou jako právě vděčnost a pokoru za ten čas, co mi ta zima poskytla. Protože já jsem tuhle zimu, co se týče nějakého vnitřního seberozvoje a růstu a i jako biznisového růstu, jako měla neuvěřitelně moc prostoru a daleko líp jsem se soustředila. Samozřejmě to daný tím přesně, že bylo třeba ošklivo, nebo bylo zataženo, bylo chladno a já jsem tolik nechodila ven a tak jsem prostě hibernovala. Jo, byla jsem vevnitř, meditovala jsem, fakt jsem se otáčela do sebe, do té
do té práce, do té pozornosti. A teď s tím hezkým počasím najednou cítím, jak najednou ta pozornost jako se s nás rozuteče, jak prostě poskakuje, jak najednou jako říkám, aha, jo, jo, tak už je to přesně zase, jako člověk chce jít ven a chce tohle to dělat a tam to dělat, což je super, že je člověk zase aktivní a to tělo jako je jako rádo, ale zase je to přesně vždycky něco za něco. A jo. Taky další věc, co jsem si hodně uvědomila, jak je úžasný vidět tu přírodu, jak prostě z té zemi přejde do toho jara a jak je to prostě úplný výbuch, jak vlastně z ničeho najednou se to celý zazelená a rozkvete, jak je to úžasný ta síla. A to byla věc, když jsem fakt projížděla jako tady naší ulicí a najednou jsem si uvědomila, wow, to se fakt zazelenalo ze dne na den. A říkala jsem si, to je hustý, jak já jsem i tohle brala jako prostě samozřejmost a nevážila jsem si toho. Tý zeleně v té Dominikáně, jo, že prostě, ale i tady, jo, že člověk pak to bere jako, tak prostě roste to. A pak, se stěžuje na to, že to roste až moc, musí to člověk sekat tu trávu, a je prostě děs. Zase. Ale zvědomovat si to, že to je vlastně úžasný, že každý to období je skvělý a každý to období může člověka něco naučit a každý to místo člověka může něco naučit. Je to jenom na nás, jak se na to budeme dívat. A buď se můžeme dívat tady na tu zemi, jako, protože spousta lidí mluví o Čechách, jak jsou pesimističtí a jak zkrátka, jako, jak jsme pozadu a kde si, co si. Buď se na to můžete dívat takhle, nebo se na to můžete dívat, OK, můžu to třeba nějak já využít, můžu těm lidem nějak pomoct, můžu to prostě změnit. Můžete prostě tady postavit biznis, který jako pomůže, který bude jako vlastně na stejný úrovni jako na tom západě. Bude první tady, když to je přece skvělý, když jsme teda pozadu, tak můžete to jako dohnat tady. Jo, jako prostě trošku, nebo pomáhat prostě lidem měnit ten mindset. No to já se snažím. Jo, že prostě vidím, že tady je ten prostor na to. Jo, jako já vím, že ten svět, nebo třeba jako ten západ, ale vlastně i ten východ, zase v trochu jiný rovině, jako je jinde na té duše, jako po tom duševním zdraví a ale ten, no s tím západem je to trošku takový spekulativní, no o tom se tady, to tady nebudu rozebírat úplně, ale prostě vidím, že je tady ta příležitost o těch věcech mluvit a prostě nějak to jako změnit a kultivovat a prostě ukazovat to těm lidem a vždyť jako těch příležitostí je neuvěřitelně moc. Vážně tady je neuvěřitelně moc a tohle je úžasná země, která nabízí úžasné jako příležitosti. A má krásnou přírodu a máme tu bezpečno a máme tady prostě opravdu luxus. A buď prostě fakt jako opravdu si vašme si toho, co máme. Každý den zvědomujte si to. Každý den se napište 3 věci, 4, za co jste vděční ten den. A i v těch nejhorších momentech, i v těch fakt nejblbějších dnech, pořád, věřte mi, když budete chtít, tak najdete ty věci, za které budete vděční. A proč to máte hledat? Proč se vůbec jako obtěžovat? Protože vděčnost je emoce s nejvyšší vibrací. A tahleta prostě si přitá, jako když, nehledě na to, že v momentě, kdy začnete svůj mozek trénovat na to, aby si zvědomoval ty věci, za který jako je vděčný, tak je automaticky začne vytahávat z toho podvědomí víc a víc a víc. Takže se budete cítit líp a líp, plus si je do toho života budete přitahovat ty věci, za který budete vděčný. Protože prostě takhle funguje ta emoce s nejvyšší vibrací, přitahuje ty vysokovibrační věci, lidi, příležitosti. Takže jděte, vypněte potom tenhle podcast a napište si pár věcí, za co jste vděčný. A dělejte to každý den. Každý den. Opravdu. A važte si těch věcí, co prostě jako opravdu to není samozřejmost. Jako pro vás to třeba je samozřejmost, že máte 2 nohy a 2 ruce. Ale pro někoho jiného ne. Važte si to, že vidíte na obě oči. Protože pro někoho to prostě samozřejmost není. Važte si toho, že máte vlasy, važte si toho, že prostě máte co jíst, máte co pít, máte kde spát.
protože vždycky se najde někdo, kdo by dal nevím co za to, aby byl na vašem místě. A teď já neříkám, že nemáte mít sny, já nechce, nemáte se chtít posouvat dál. Vůbec ne, to je všechno v pořádku. Velký sny jsou super. Ale musíte to stavět na těch věcech, co máte teď. Protože největší svoboda je fakt, když jste spokojený tak, jak jste, kdybyste to nemělo změnit. A to já třeba teď jsem. A musím říct, že třeba před tím rokem v tom Karibiku tak úplně nebylo, že opravdu ta cesta, co jsem za tu dobu ušla, jako je úžasná a hodně mi pomohlo tohleto zvědomování vděčnosti. A opravdu buďme vděční za ty věci, co máme teď. Než abychom litovali potom za pár měsíců, let, že jsme si toho nevážili a že jsme si to víc neužívali, protože nám to třeba bude odebráno. Nikdy nevíme. Tak jo, tak sedí pro notýsek nebo pro mobil a napiš si to. A já se budu těšit zase příště.